I když venku vše nasvědčovalo spíše návštěvy akvaparku či přehrady, před Havířovskou, K+K Pneu arénou a hlavně pak uvnitř, bylo v pozdní odpoledne 1. srpnového dne pěkně živo. Pro domácí hokejisty AZ Havířov totiž začínala nová hokejová sezóna, sezóna roku 2013-14. K jejímu zahájení si pozvali extraligové mužstvo ocelářů Střince, které do Havířova doprovodila rovněž početná skupina jejich příznivců. Téměř 4měsíční hokejový půst přilákal do hlediště v parném létě bezmála 3000 diváků, kteří svým borcům vehementně fandili. Na to, že se jednalo o první zápas nové sezóny, bylo utkání oboustranně kvalitní. Brankou Deutsche se ujali domácí v první třetině vedení, ve druhé hosté skóre otočili na 2-1 ve svůj prospěch, ve třetí pak přidali oba soupeři po dvou brankách. Za domácí nejdříve Kanko snížil na 2-3 a těsně před závěrem upravil Kolářík na konečných 3-4 pro hosty Střince. Po domluvě obou týmů se po závěrečné styréně uskutečnili samostatné nájezdy, na každé straně 5. Zde hráli prim oba brankáři, jedinou branku zaznamenal ve čtvrté sérii havířovský Robert Říčka, takže AZ v této disciplině porazil oceláře 1-0. Skutečnou sílu hokejistů AZ prověří ovšem až další zápasy a hlavně boje v první hokejové lize, kam po loňské úspěšné sezóně letos postoupili.